Vítám vás na kanále Fakt Jo. A dneska si ukážeme něco, co tě možná trochu vyděsí. Tvoje tělo právě teď dělá věci, o kterých nemáš absolutně žádné tušení. Některé tě chrání, ale jiné jsou tak divné, že bys ani nechtěl vědět, že existují. A to nejhorší? Děje se to každý den, i právě teď. Tady je 5 věcí, které tvoje tělo dělá a ty o tom vůbec nevíš. První. Tvoje tělo tě každou noc paralyzuje. Když spíš a sníš, tvoje tělo vlastně vypne svaly. Doslova tě ochromí, aby ses nehýbal podle toho, co se děje ve snu. Představ si, že se ti zdá, že běžíš. Bez téhle funkce bys reálně začal běhat po pokoji. Tomuhle se říká spánková paralýza, ale běžně ji vůbec nevnímáš. Problém je, když se probudíš, ale tělo zůstane vypnuté. To je ten moment, kdy se nemůžeš hýbat. A spousta lidí u toho vidí halucinace. Číslo 2. Máš v těle víc bakterií než vlastních buněk. Zní to šíleně, ale je to pravda. Tvoje tělo není jen ty. Je to spíš celý ekosystém. Uvnitř tebe žijí biliony bakterií a většina z nich se nachází ve střevech. A teď přijde ta zajímavá část, bez těchto bakterií bys vůbec nemohl normálně fungovat. Pomáhají ti trávit jídlo, rozkládají látky, které by tvoje tělo samo nezvládlo, a dokonce produkují některé vitamíny, které potřebuješ k přežití. Ale tím to nekončí. Tyhle bakterie mají vliv i na tvoji náladu. Ano, to, jak se cítíš, jestli jsi v pohodě, ve stresu nebo třeba smutný, může být částečně ovlivněno tím, co se děje ve tvých střevech. Někteří vědci dokonce říkají, že střeva jsou něco jako druhý mozek. A to už je docela creepy, když si uvědomíš, že něco, co ani nevidíš, může ovlivňovat tvoje myšlení. Navíc tvoje imunita, tedy schopnost bránit se nemocem, je z velké části závislá právě na těchto bakteriích. Když jsou v rovnováze, jsi zdravější, když ne, můžeš začít mít problémy. Takže i když to zní zvláštně, pravda je taková, že nejsi jen jeden organismus. Jsi spíš takový chodící svět, kde spolu žije obrovské množství mikroorganismů. Číslo 3. Tvůj mozek si vymýšlí vzpomínky. To, co si myslíš, že si pamatuješ, není vždy úplně pravda. Mozek totiž funguje trochu jinak, než si většina lidí myslí. Každá vzpomínka, kterou si vybavíš, není statická. Vlastně ji pokaždé, když ji přehráváš, trochu přepisuješ. Přidáváš nové detaily, měníš emoce, vynecháváš něco, co se ti zdá méně důležité. A často si ani neuvědomuješ, že to děláš. Například si vzpomeneš na dětský zážitek. Možná si myslíš, že si pamatuješ přesně, co se stalo, kdo tam byl, co říkal a jaké bylo počasí. Ve skutečnosti je pravděpodobné, že si mozek časem dopočítal určité detaily, které si tam možná ani nezažil. A čím častěji si vzpomínku vybavuješ, tím více se může měnit, až se nakonec může dost lišit od reality. Právě proto se lidé často hádají o tom, co se stalo. 2 lidé mohou mít úplně odlišné vzpomínky na stejnou událost, ale oba jim věří. Mozek totiž vytváří příběh, který dává smysl, i když není úplně přesný. Takže příště, až si budeš myslet, že něco pamatuješ 100% přesně, vzpomeň si, tvůj mozek tě možná trošku oklamal. Číslo 4. Každou minutu ztratíš tisíce kožních buněk, aniž by si z toho vůbec všiml. Na první pohled to zní jako malé číslo, ale když si to představíš v průběhu celého dne, jsou to miliony buněk, které z tebe postupně odcházejí. Tvoje tělo se tak neustále mění, i když to na sobě vůbec nepoznáš. Za rok pak úplně vyměníš většinu své kůže. To znamená, že kůže, kterou máš dnes, je úplně jiná než ta, kterou si měl před několika měsíci. Tvoje tělo ji postupně nahradilo novou, aniž bys musel cokoliv dělat. A kam všechny ty staré buňky mizí? Většina z nich končí kolem tebe. Usazují se na oblečení, na posteli, na nábytku a postupně se stávají součástí prachu. Ano, velká část prachu u tebe doma je vlastně tvoje stará kůže. Zní to možná trochu nechutně, ale ve skutečnosti je to naprosto přirozený proces. Tvoje kůže se musí neustále obnovovat, aby tě dokázala chránit před okolním světem. Funguje jako bariéra proti bakteriím, virům a dalším nečistotám. Nové buňky vznikají hluboko pod povrchem kůže a postupně se posouvají nahoru. Jak stárnou, odumírají a nakonec se odlupují. A tenhle proces probíhá pořád dokola, každý den, bez přestávky. Tvoje tělo tak neustále pracuje na tom, aby zůstalo zdravé a funkční, aniž by si z toho byl vědom. Je to tichý, ale neuvěřitelně důležitý systém, díky kterému tvoje tělo funguje tak, jak má. Číslo 5. Tvůj nos si vypíná pachy, aby ses nezbláznil. Možná si z toho nikdy nevšiml, ale tvůj nos tě vlastně pořád klame.
Když přijdeš do místnosti, kde je silný zápach, hned ho ucítíš, ale po pár minutách jakoby zmizel. Ten pach tam ale pořád je. To jen tvůj mozek rozhodl, že ho přestane vnímat. Tomuhle se říká přizpůsobení nebo adaptace. Mozek si řekne, že ten pach není nebezpečný a tak ho začne ignorovat, aby tě zbytečně nezahlcoval. Představ si, kdyby se soustředil na každý pach pořád naplno, rychle by se z toho zbláznil. Proto mozek filtruje informace a nechá tě vnímat jen to důležité. Zajímavé je, že ostatní lidé ten pach pořád cítí. Takže ty si myslíš, že je všechno v pohodě? Ale ve skutečnosti to může být úplně jinak. Proto třeba necítíš vlastní parfém po pár minutách, nebo si zvykneš na zápach ve svém pokoji. Tvůj nos prostě řekne, tohle už znám, tohle neřeším. A vypně to. Tak co, který fakt tě dostal nejvíc? Napiš mi to dolů do komentářů. Jestli tě baví podobné zajímavosti o lidském těle, dej like, sleduj, odebírej, protože tady jich bude ještě hodně. A pamatuj, tvoje tělo dělá každý den neskutečné věci, aniž by sis to vůbec uvědomil.